proto, milí spoluobčané, já vás tady všechny vítám na území obce Čejetice. My jsme nyní v Mladějovicích. Obec Čejetice má celkem 5 obcí, takže si dneska dovolíme některé z nich projet. A úplně jsme teda dnes to postavili jiným stylem, takže ti porodci, kteří už tady byli, tak uvidí zase jiné krásy a jiné kouty Čejeticka. Měli jsme obavy z toho, že zmokneme, ale počasí se nějak na nás uklonilo dobrým směrem. Jinak já bych tady chtěla přivítat milou porotu už jako 3. rokem. Soutěžíme, takže v roce 2015 jsme obdrželi modrou stuhu za společenský život. V roce 2016 jsme obdrželi bílou stuhu za činnost mládeže. Naše obec je doopravdy velice aktivní, což vlastně je i v té prezentaci nebo v přihlášce Vesnice roku, kdy za celý rok máme kolem 60 společenských akcí a některé ještě se dějí během času. Nyní já bych chtěla teda předat slovo předsedovi komise Jihočeského kraje Vesnice roku 2017, panu Bohumilu Radovi, aby představil komisi. Dobrý den. Vážená paní starostko, milí čejetičtí, říkám to dobře. Já vám tady představím porotu. Já jsem tady Bohumil Rod, starosta obce Jarošov, vítězné vesnice roku 2015. Pak je tady vaše sousedka, má kolegyně a zástupkyně, paní Helena Sosnová, starostka obce Cehnice. Vedle ní je řidič Martin Tikal z obce Řepice. Vedle něj je paní Jiřinka Kostková jako zástupce Svazu knihovníků a informačních pracovníků. Vedle ní je Danuška Týmová z Národně památkového ústavu. Vedle mě Martin Charvát z Institutu pro krajinářskou a zahradnickou tvorbu. Já musím zahrádkáře. Tady je paní Zdeňka Tuhá z Ministerstva pro místní rozvoj. Vedle ní Evička Povyšerová z Krajského úřadu, má na starosti POV. Vedle ní Standa Houdek, zástupce starosta obce Sudoměřice u Bechyně a zástupce vítězné obce z roku 1999. Říkám to dobře. No a vedle stojí, je to jenom shoda jmen, Jiří Rod, zástupce starosta obce Sedlice. Já jsem to řekl, byl to zástupce Svazu města a obcí. A tady naše nejmladší komisařka Dita Hajsová za Ministerstvo zemědělství. Takže já vám přeji, abyste měli prezentaci přinejmenším tak dobrou jako minulý rok. Děkuju.
Já bych chtěla velice poděkovat našim děvčatům a chlapci. Nejsou to dovezený od jinut, teda musím podotknout, že jsou to doopravdy naši místní, rodina Hrdinová. Někteří z vás víte, že když jsme tam byli v roce 2015, tak měli 6 dětí, nyní už mají 7 dětí a 4 z nich tady vystupují, jo? Takže si zaslouží to doopravdy veliké poděkování vám. A dětičky, máte ještě úkol obdarovat tady porotu dárečkem, takže s chutí do toho. A mojí povinností teďkon bude, abych předala slovo místostarostovi, který je soukromý zemědělec. Místostarosta se jmenuje Jaromír Toman a měl by tady provést prezentaci svého hospodářství a prezentaci toho, jak obec spolupracuje se zemědělským subjektem. Není to doopravdy jenom tak něco vymyšleného, protože my máme tady doopravdy veliké množství pozemků, staráme se tady o 12 hektarů sečení a ať už Agročetice nebo soukromá firma Jaromíra Tomana nám je nápomocná, starají se tady o sečení struh a jiné práce, které tady k tomu, aby obec vypadala, patří. Takže kde je ten místostarosta? Kde je ten Jaromír? No kde je? Slíbil mi, že tady... Pojde vám, blízcí se zraveno a pospíchám k lesu. No, musím vám říct, že už jsem vás čekal včera. Trošku se to protáhlo a já jsem vám chtěl trošku přiblížit i ty spolky. Tak jsem si připravil, protože chceme hlavně zaujmout ty mladý, že jo, do té myslivosti. Kvalifikovanějc, o tom bude hovořit dál potom pan Karel Tauber, člen mysliveckého sdružení Mladějovice. A já mám pro vás takovou krátkou ukázku, jako aby jsme přistoupili k těm mladším ročníkům, aby jsme je jako trochu víc navnadili, tak jsem si připravil takovou malou hip-hopovou záležitost. Takže prosím, DJ Pete, mi tam to podhoubí. Neumím surfovat, holky mě nebaví, ale křikoucha mě do pozoru postaví. Nepoznám jedinou planetu vesmíru, za to znám každej pařez ve svojím revíru. Myslet si můžete, nemehlo tohle je, ale za mě mluvej hlavně a moje trofeje, protože tohle je můj život, dát kancům krmivo, zajít si na pivo, s chlapama posedět a hlavně nabít oslí střelivo. Možná to vypadá, že nic moc nesvedu, přitom jsem lesa král s puškou na posedu. A než si zamazat ruce pod záhonu, radši kosím zajíce s chlapama nahoru. Myslet si můžete, myslivec necitá, a já v životě nehodil flintu do žita, protože tohle je můj život, dát kancům krmivo, zajít si na pivo, s chlapama posedět a hlavně nabít ostrý střelivo. Když vidím vysokou, mířím na komoru, před kancem na pepři mám vždycky pokoru. A když mi tetřeř nad kapotou zatoká, zasnu mu světla a vytřu slzu z oka. Stál jsem jednou takhle na pasece a najednou jsem měl takový pocit,
že bych se chtěl vrátit daleko, daleko zpátky, bejt zase tou malou spermií vystřelenou z kule, letět tím nepatrným vesmírem a doufat, že se na tu planetu trefím jako první. Protože jenom myslivec ví, co život znamená, když sundá jeřába, když skolí jelena. A taky biftek z muflona napoví nejvíce, víc pravdy než bouchačka má moje kulovnice. Protože tohle je můj život, dát kancům krmivo, zajít si na pivo, s chlapama posedět. A hlavně, dohlavně, nabít ostrý střelivo. Díky moc, Tak já vás tady vítám oficiálně. My jsme pro vás letošní rok, já už jsem slyšel paní starostku, takže už vám to tak nějak nastínila, protože celkově ten obraz obce někteří už jste viděli, co jsme chtěli, jsme vám skoro všechno ukázali, ale máme ještě další věci pro vás připravený. Teď konec konců přijíždí kočár, který přiváží svatebčany z Konopické, která se tady jednou za 5 let uskuteční, kde je to tradiční oslava vlastně sklizně lnu a konopí, která probíhala tady v Práchenském kraji. A Konopička, abyste se nepletli, je vpravo. Tak jste mě to přivezli! Přes hory a doly, přes zelený vrch! Ale tuhle k mému skromnému bydlíčku! Já jsem holka bohatá, z chudobního rodu, narozená na půdě a schozená dolů. Když mě máma schodila, muziky mě hrály a pojďte chlapci tancovat a já půjdu s vámi. Měla jsem já zástěrku, než jsem Fjertoch našla. Měla jsem i milého, než jsem o něj přišla. Měla jsem milého od svaté trojice. Spadnul mě do posady a sežrali ho slepice. I počkejte vy slepice, vy budete dostávat. Zjedli jste mě milého, s kým já budu spávat. A já jsem chlapík jako z másla z elegantský rodiny. A moje máma krávy pásla, táta vozil drtiny. A když mě bába ke křtu nesla, to já jsem byl pěkný kos. Do bláta mě upustila a já jsem si rozbil nos. Konečně mě zase brali, to jsem vám byl pěkný tvor, že mě při křtu dali jméno Emanuel Pišišvor. Když jsem byl já trochu větší, měl mě skoro každý rád. Má největší radost byla, a když jsem se mohl hodně prát, v hospodě se jednou prali a já jsem tam vešel hned, jen co jsem dal dobrý večer, už jsem letěl oknem ven, já jsem mohl být profesorem, byl jsem blízko u toho, jenže jsem se učit nechtěl, Jášku, co je do toho, a když jsem se chtěl oženiti, máma buchet napekla, než já jsem se k tomu dostal, nevěsta mi utekla. Takže tohle to byla krátká ukázka z Konopické. My jsme pro vás připravili pohoštění v podobě polévky. Takže Konopičko, prosím, přines nám tady polévku pro komisi. Ale nespal se, jo? Víš, že jsi šikovná. Sekirková. Jinak tady na tomhletom hřišti, ta první ukázka, co byla z divadla, tak tady probíhá každoročně divadelní setkání, nebo ne setkání, divadelní přehlídka jednoho vždycky z her. A ten mysliveček, kterého jsem vlastně tady stvárnil, tak to jsme měli druhou reprízu a vždycky se nám tady sejde tak okolo 300, výjimečně bylo 500 lidí. Tady postavíme krásně lavičky a odehrává se to tady v přírodě, venku. A ta naše ochotnická činnost je teda dlouhodobý tradice
O tom vám zase kvalifikovaněji pohovoří náš režisér Vladimír Riederer. Jinak ohledně toho, té spolupráce zemědělství a těchto spolků, podařilo se nám vlastně v Čejeticích a Madějovicích udělat z mysliveckého sdružení malý střelců, snajperů v Čejeticích, kde střelecký kroužek vlastně už i loni, já se omlouvám, protože loni jsem třeba tady nebyl, ale to bylo prezentováno v loňském roce, kde se tradičně zúčastňují střeleckých aktivit. Měli jsme pro vás připravený, tady byl TP, minulý týdnu tady proběhl dětský den ve stylu vlastně indiánské stezky, kde tady byla účast nějakých 50 dětí a to právě v spolupráci mysliveckého sdružení tady v Madějovicích. Já předám dál slovo starostce. Já bych vám popřála dobrou chuť. Připravili jsme si pro vás takovou netradiční snídani, že? Jako, někdo třeba rád po ránu tu polévku přivítá, jo? Ale tak podle chuti samozřejmě. Ale jinak máme produkty z brambor, protože Jaromír Toman vlastně produkuje velké množství brambor, tak jsme si dovolili, jeho firma samozřejmě, já věřím, že jste mi pochopili dobře, jo. Takže jsme si dovolili pro vás připravit produkty z brambor. Jinak já bych teď dala slovo naší milé mladé zastupitelce, zvěrolékařce, paní Kláře Slavatové, která by také pohovořila něco v souvislosti s zemědělstvím. Dobré ráno všem. Já mám jenom takový krátký příspěvek z toho mého oboru. Jmenuji se teda Klára Slavatová, jsem zastupitelkou obce Čeletice a od roku 2014 pracuji jako veterinářka. V zemědělství, zejména v té živočišné výrobě, samozřejmě veterinář neodmyslitelně patří. V obvodu naší, ale i okolních obcí se starám o zvířecí pacienty všech velikostí, od těch nejmenších až po ty největší. Moji pacienti mají tu výhodu, že jsou většinou ošetřováni v pohodlí svého domova, pokud je to možné. Co se týče pozitivity za ty poslední léta, tak za pozitivní považuji to, že narůstá v našich obcích počet drobnochovů, zejména chovy slepic, králíků, ale výjimkou nejsou ani třeba ovce, které jsou oblíbenými živými sekačkami. Takže já vám přeji dobrou chuť také a předávám slovo paní starostce. Také samozřejmě přeji dobrou chuť a po zahrání dudáků a zaspívání ještě písničky. Máme tady, asi jste se dívali, když jste přijížděli, že jo, mnozí to nazvali země živitelka, jo, ale to je tady vystavěná technika, kterou disponuje firma pana Jaromíra Tomana, jo, takže to doopravdy jenom tak jako na ukázku a máme tady ještě samozřejmě i obecní stroje na sečení trávy, jo, to máme tady v tom místě. Takže kdo budete mít zájem, až se najíte, můžete si samozřejmě prohlédnout. A jinak jsme pro vás připravili, po 2 roky jsme vás teda vozili na motorkách, jo? A tady vám nechám na výběr, kdo byste měl zájem se kousíček svést traktorem, tak možno. Jo? Jo? Jo, někdo může jet i samozřejmě kočáře, tam se vejdou 4 lidi, tak asi. Jo, a někdo, kdo má zájem, tak se může kousek popovést traktorem. Jo, jinak bude následovat, abych vás připravila na to, kam pojedeme. Po ty 2 roky jsme vždycky jako zanedbali, a já tady na paní knihovnici myslím, jsme zanedbali knihovnu, že jsme neprezentovali, že tady taky máme knihovnu. Tak je docela obdivuhodné, že i tady v malé obci Madějovice máme knihovnu. Není to v nějaký extra budově, ale tam se přemístíme do knihovny a tam vám zastupitel Vladimír Riederer něco řekne o Ochotnickém divadle a o vztahu, který tady k obci Madějovice
měl legendární loutkář Josef Skupa. Takže najeste se, napijte se a prosím dudáky, jestli by ještě zahráli nějakou písničku. Já bych nyní ještě předala slovo panu Tobrovi, který je tady zástupce zdejších myslivců. On vám něco poví, jak tady fungují a potom už po jeho vystoupení a vašem dojedení bychom se přemístili tady k technice, kdo budete mít zájem si prohlédnout a jenom řeknu organizačně. První teda pojede autobus s panem Tikalem a kdo nebude chtít jet s traktorem, tak do autobusu. A já pojedu s vámi a budu říkat, kde se zastaví a vy potom zastavíte za námi, jo, aby jsme se přemístili do té knihovny. Jo? Takže, vážení přátelé, taky vítám na zde v Madějovicích. Jsem jako starosta Hodovního společenství. Myslivost tady uvedl pan Tomán, jak to vlastně tady funguje, to jste viděli. Bylo to celkem pravdivý. Věrohodný. Takže v našem mysliveckém spolku je 18 členů.
Hospodaříme na 1150 hektarů zemědělské půdy, z toho máme 250 hektarů lesa a 180 hektarů vodní plochy. Část vodní plochy spadá, co je tam kolem Sudoměře, kolem Žižky, tak to spadá do chráněného území Řežabinec, jo, takže tam myslivost je omezená. Les Michov je část lesa, je tam taky chráněné území, protože tam před lety našli nějakou myšici, no, tak z toho udělali chráněné území, ale víc tam už nikdo neviděl. Ale značky jsou tam pořád, takže tam je taky myslivost omezená. Jak říkal tady pan Jaromír, že ty zajíce, no bohužel zajíce už tady 10 let nebo 12 let nelovíme. Náš spolek se zapojuje do akcí. Minulý týden, teď v sobotu, tady byl dětský den, kde jsme se zapojili jak po stránce organizační. No a potom pořádáme tradiční myslivecký ples s bohatou mysliveckou tombolou. No a to je asi tak všecko. Zbytek vám říkal tadyhle pan Jaromír. Děkuju. Hlavně mě bavilo ta myšice teda. Takže jestli bychom mohli, tak se můžeme přemístit k technice, protože budeme ještě mít několik zastávek. Jsem vedoucím divadelního souboru Skupa Mladějovice. Ten název Skupa, jak jistě už jste pochopili, jsme si dali podle profesora Josefa Skupy, který zde chodil do místní obecné školy, kde jeho strýc byl ředitel Antonín Kubeš, byl jeho strýc, takže tady k němu chodil. A je samotným Skupou dokumentováno, že zde v Mladějovicích začal taky prvně hrát své loutkové divadlo. V roce 2013 jsme měli tady oslavy 100 let ochotnického divadla v Mladějovicích a 110 let od doby, kdy jsem Skupa chodil do školy a připravili jsme takové oslavy k tomu a odhalili jsme zde sochy z Peibla a Urvínka, které nám udělal sochař Jan Šmilauer, a slavnostní odhalení provedla tady ředitelka divadla z Peibla Horvínka v Praze, paní Helena Štáchová. Už teda bohužel dnes nežije, ale máme na ní aspoň vzpomínku tamhle na tom obraze, jak nám ty sochy odhalovala. Jinak Skupa ještě nám k tomu jako řekla, že jsou jenom 2 místa v republice, kde mají Peibl a Horvínek svoje sochy, a to je Plzeň a právě Mladějovice. Při té příležitosti nám věnovala knihu Peibl a Horvínek, kde je ukázka vzpomínek Josefa Skupy, jak vzpomíná na Mladějovice, a na začátky svého divadla vám přišlu jenom krátkou ukázku. V kraji Alešově i Matěje Kopeckého v jižních Čechách, nedaleko svého rodiště Strakonic, chodil jsem do 2. třídky obecné školy v Mladějovicích. Tam na Stráni na pastvě jsem začal svou kariéru loutkářskou. Bednička, již bylo odebráno dno a jedna stěna, stala se jevištěm podobným jakýmsi jesličkám. Inspirovali mě asi kluci koledníci. Nehybné figurky jesliček a výhled do bedinky. V představě přibyla natáčecí oponka a už se začalo realizovat. S Vaškem Soukupou se udělalo divadlo z bedničky, sufita ze váveného papíru, na okraj nastříhaná jako cukrlátka na stromek. Já vykreslil 2 kluky a starýho hajzera. Pozadí byl hajzerov sad. A hra se jmenovala Dešť té hrušky. Vašek Soukupouc chtěl, abych tam přidal hajzerov straku, jenže pak, když si byl chvíli prohlížel mé první akvarelky, řekl, že by to nešlo, když ani nemám strakatou barvičku.
Pak jsem hru zahrál na stráni proti škole. Konstrukce divadla sice utrpěla malým nalomením, protože jsem uklouzl na husí šišce a břinkl sebou i s divadlem na anglicky ozobaný trávník od husejch. Druhá hra skončila neslavně. Byl to pamflet na ševce Vaňuru z Mladějovic. To byl ten, po němž vlastním od 8 let své jediné kuří oko. Hra byla sice prostá, 2 figurky krejčího zadrem v ruce a ševce s rozbitou botou poskakovali po Brabčímu na naší scéně a přitom se zpívalo. Krejčí švec Prťavec, to jsou 2 rytíři, jeden hadry spravuje, druhý křápy klíží. To je celý opona. Hra měla spontánní úspěch. Nevím, jak se to dozvěděl starý Vaňura, a tak došlo k úřednímu uzavření scény a ještě jsem dostal pravítkem pana řídícího pár přes ruce. To je ukázka z toho, že tady ten Skupa opravdu u nás v Mladějovic začal hrát s tou mladinou divadlo na stráni u školy. Jinak Skupa jsem do Mladějovic často jezdil jako malý kluk, nejen ke svému strýci, ale i ke svému spolužákovi Josefu Jandovi, který byl později sběratelem lidových písní. Znám tady po celém okolí, sebral na Strakonicku a na Písecku kolem 2000 písní, které potom vydal a jsou uloženy v archivu Akademie věd. A právě Josef Janda je autorem i té naší konopické, jak už se o tom zmiňoval místostarosta tam na hřišti. Konopická, to je taková naše zvláštní záležitost. My jsme ji obnovili v roce 1991 po 20 letech. A od té doby jsme už sehráli 6 repríz. Je to dosti náročná hra, protože je k tomu potřeba velké množství lidí a prakticky se od toho zapojuje celá naše vesnice. Buď jako účinkující, nebo pomáhají se stavbou dekorací, uklidem na vsi, protože se vlastně chodí po celé vsi. Je to stará hra, dívčí hra, která se konala vždycky, když skončila práce s selnem, tak ženy měly jako za odměnu na jeden den pronajatou vesnici a dělali si svoji zábavu. To znamená, oni si vybírali muziku, chodili si pro chlapce tancovat a přitom se zpívalo s muzikou, se chodilo po vesnici, zpívalo se, hlavní postavy byl konopičák, od slova konopí, neboli, co se dřív říkal lnu, konopička, kterou většinou představoval muž, to jste dneska mohli vidět, a dohazovač, který jim dohazoval z jejich svatbu. No, takže se takhle chodilo po vsi, zpívalo se a my jsme měli naposled v loni, jsme měli tu 6. reprízu a sešlo se nám to asi takových 600 lidí. Dále bych ještě chtěl zdůraznit, že v závěti Josefa Skupy bylo, že nám Mladějovicům odkázal svoji celou knihovnu z jeho pozůstalosti. Tady máme pár ukázek, jsem připravil. Všechny knížky mají svoji ex libris. Jistě paní knihovnice ocení. Jo, ex libris to znamená, že to je kniha z knih Josefa Skupy, jo? Jedna z knih, všechny mají tu svoji, takže máme tu vlastně jeho pozůstalost. Máme tady asi 1100 knih, tak nějak. To už dneska by mělo hodně pozůstalost. Jako například tohle to je Erbenova kytice, jo, tady v tomhle vydání Capy. Jinak, co se týká těch konopických, chci vám říct, že to je vlastně krajová záležitost a koná se jenom v Prákenském kraji, to znamená Strakonicko, Písecko, Volyňsko, Horažďovicko a část Prachaticka, jo. Jinde se neobjevuje. A my máme právě tady tu konopickou od toho Josefa Jandy, máme ji vlastnoručně napsanou, sepsanou originál. Dokonce tady před 2 rokama byl za mnou nějaký pracovník Akademie věd a scháněl se po ní, protože na té Akademii věd se ztratila, jo. Takže jsem mu ji teda půjčil a on už ji teda již digitalizoval. No tak to je asi tak všechno, co bych vám, jestli máte nějaký dotaz. Vynikající, děkujeme určitě.
komise, paní starostko, místní spoluobčané. Dovolte mi, pro ty, kteří mě neznají, komise, abych se představil, mé jméno je Vít Novák a jsem starostou místního dobrovolného sboru hasičů zde v Sudoměři. Je mi velikou ctí vás tu všechny přivítat a říct si pár slov o našem sboru. Náš hasičský sbor čítá 66 členů a založen byl v roce 1932. Proto tento rok právě oslavujeme 85 let od jeho založení. Máme zde v Sudoměři veliké štěstí, že ohnivý kohout zde nesedá na naše střechy a tak musím zaklepat, že zde už pěknou řádku let jsme nemuseli zasahovat do žádného požáru. Naše poslední zásahová činnost tak byla při povodní, při kterých jsme odčerpávali vodu ze sklepů a garáží. A proto, jak zde vidíte podle získaných pohárů, pro ty, kdo by chtěli počítat taky 247, se zde věnujeme hasičskému sportu. S jedním soutěžním družstvem objíždíme okresní soutěže a v loňském roce se nám podařilo získat tento velký pohár za první místo v pohárových soutěžích v okrese Strakovice. A jsme rádi, že jsme tak mohli zviditelnit naši malou obec, Sudoměř, respektive i obec Černice. Okrem vysoutěžení se snažíme pořádat i různé kulturní akce, jak pro děti, tak i pro dospělé. Mezi ty dětské patří například zahájení prázdnin, dětské rybářské závody a vánoční betlém. Pro dospělé pak masopustný rejmasek ovsi, pouťová veselice a silvestrovské posily. Každoročně zde pak za hospodou na louce pořádáme soutěž v požárním sportu o pohár Jana Žižky. A když jsem zmínil jméno Jan Žižka, tak nemohu opomenout každoročně pořádanou celorepublikovou akci, jako je rekonstrukce bitvy u Sudoměře, na které zajišťujeme technickou výpomoc v podobě řízení plynulosti dopravy a parkování. Ale o této akci vám něco blíže řekne paní starostka, které tak tímto předám slovo. Ale ještě než tak učiní, tak mi dovolte jménem SDH Sudoměř, abych se s vámi rozloučil a poděkoval vám všem za pozornost. A nyní už opravdu předávám slovo paní starostce Ivance. My jsme projížděli kolem mohyly Jana Žižky, kde je úžasně. A tak já už jsem se o bitvě zmiňovala. Já jsem účastním při ukládání Němců, takže tady byl ještě nazývala. Tady na podzimní bitvu se účastní patriarcha Tomáš Puta každoročně, jo, to je podporováno. Tady byl taky přítomen církví Československou husitskou a hradní strážem. Tady kraje a samozřejmě politici to patří, aby pokládali věcí, že? Jinak bych ještě zmínila, že dlouhý bitvy tady do aktivit městských každoročně, tady rodina hrdinů ve spolupráci s hasičemi dělají osvícení vánočních stromů první adventní neděli. Dělají tady letos byl živý betlém, jo, i to malé hrdinu nově narozené tam leželo v betlémě. Jeslička, ano. Jinak já bych obslužte se, nadejte si, zobněte, napijte se. Já bych jako ještě chtěla zmínit o těch našich aktivitách. Obce Čejetice každoročně vydáváme kalendář Obce Čejetice. Ano, podívejte se, kde jsou zmíněné akce, které se uskutečnily za to minulé období a zaznamenány akce, protože s kulturní komisí, ať už s sudoměřskými hasičů nebo s mladěvickými, dáváme akce celoroční dohromady a jsou zaznamenány v kalendáři. Děláme 500 výtisků, které věnujeme občanům. Máme 917 obyvatel s těma obcemi a dalšíma. Takže ten kalendář opravdu jako vynikající slouží, všichni ho chtějí, letos nezbyl žádný, ten jeden jsem musela někde sehnat, jo, protože jsou tam ty akce zaznamenány a lidi se podle toho řídí. Takže to se ujalo před Vánocemi, kdy věnujeme občanům kalendář zdarma samozřejmě.
No, jinak v roce 2013 jsme vydali knihu o cestách do domova, ještě s panem Janem Chmelíkem. Jo, kdybyste měli zájem věnovat knihu. Jo, dobře. Kde taky, už jsme po té době, to bylo v roce 2013 a už jsme také pokročili samozřejmě. Já bych využila toho, že tady se sedí docela příjemně a zmínila bych akce investiční, které v obci Čejetice uskutečnili nebo plánujeme. Jak už jsem zmínila, využíváme dotací Agento D, taky spolu účastniců samozřejmostí. A tak se nám podařilo, tím místem, kde se nám podařilo zajistit vodovod, kanalizaci a napojení 50 bytových jednotek, které máme v Čejeticích, na centrální čistý odpadní vod. Jo, to bylo doopravdy jako, usilovali jsme o to mnoho let. A v loňském roce a částečně i v letošním roce se nám tento počet podařil. Byl k tomu ještě protlak potratí udělaný, takže jednat s dráhami je docela obtížná záležitost, ale vše se zadařilo, máme kolaudaci a děláme celkové vyúčtování. Opravujeme kostelík v obci Čejetice. Byli jsme podpořeni z Ministerstva kultury, takže v loňském roce jsme udělali střechu, v letošním roce jsme podpořeni Českým krajem, takže budeme dělat podlahy a očekáváme, že bude otevřen program záchrany architektonického dědictví, kde bychom se dál přihlásili do dalších oprav. Na tom kostele? Ano, na tom kostele. Jo. Dál bych zmínila opravu komunikací. My máme družbu, prohlížíte si 25letou družbu se Švýcarskem, ano, a tam, když je to taková nezištná družba, je to víceméně výměna zkušeností. Takže když my tam přijedeme, oni nám sdělují ty problémy, zase ty naše, a nějak tak jako se o tom dokážeme pobavit, tak zdejší jejich starosta, tam se nazývá prezident, tak říkal, na komunikaci musíme dělat každoročně. Každoročně musíme opravovat komunikace. Takže mě to nějak pořád zní v uších a taky se k tomu tak přikláním a každoročně opravujeme komunikace. Jo? Teď tam, jestli bude ještě chvilka, tak se tam projdeme, která je úplně čerstvá, dodělali to v pátek. No, samozřejmě za ty naše úspěchy, za ty sluhy, které získáváme, tak děláme chodníky v obci. Máme tam jeden chodník částečně udělaný, jeden se podařilo v loňském roce udělat a dále budeme pokračovat. Za úspěch, který jsme měli v minulém roce, za získání bílé stuhy, jsme dali žádost o dotaci na sportoviště. My máme krásně vybudované sportoviště a budeme tam stavět chatky, 6 chatek a pergolu na sportovišti. No, jinak to sportoviště, kde už jste někteří z vás byli, tak to byl výborný počin, to jsme ani nedomysleli, když jsme to začali realizovat, jak to bude úspěšná akce, protože jak jsem zmínila, že cyklisté tady projíždí ze všech stran, máme takové spojení, takže i vlakem, že jo. A příště nám funguje doopravdy velice, velice dobře. Jsou tam soutěže, je tady volejbalový turnaj, de facto máme 12 spolků, jo, takže i nohejbalisti, volejbalisti, teď bude v sobotu volejbalový turnaj, kde se budou účastnit asi i Cejnice, mám pocit, že včera Galina mi říkala, že přijede, a Štěken, Řakice a jiné obce tady z okolí. To hřiště doopravdy je počin vynikající, jo, protože jak, tam teče řeka Otava kolem hřiště, jo, takže i vodáci vlastně, kteří tam přibrzdí a zastaví se, tak směřují ke hřišti. Máme tam občerstvení, samozřejmě hřiště bez občerstvení význam nemá, takže to občerstvení tam funguje, pití, nějaké
nějaké smažené záležitosti, zmrzlinu tam točíme. Takže projíždí lidé kolem, zastaví se jedou z práce, zastaví se na zmrzlinu, měli jsme tam hygienu, takže je vše v pořádku, jo. Jsme bez obav, je to nově vybudované hřiště. No já bych ještě zmínila teda... Ano, chátky budeme dělat udělání, protože už mnozí odjinud se ptali, jestli by tam mohli mít soustředění, jo, takže i pro ty sportovní kluby, jo, bude to na 24 růček. Je to takový následný projekt, vlastně rozšíření toho projektu sportovně rekreační areál, také jsme měli podpořeno z roku jeho závod. To je střelecký oddíl, povídejte, no. Povídejte, No tak fungujeme už 1,5 roku, byli jsme založeni 15. prosince roku 2015. Máme zatím 15 členů, zúčastňujeme se akcí z okresu Písku a Strakonic. Jsme úspěšní zatím celkem ze vzduchové na 10 metrů. Trénují na hřišti, anebo přes zimu trénují v kulturním domě. Máme takový krásný kulturní dům, že jo? Zmíním to, že tady... Jo. Kulturní dům, tam přes zimu samozřejmě se to zabezpečí tak, aby tam se něco nestalo, je to tam zabezpečení. Takže tam trénují a myslím si, že hodně pomáhají obci. Jo? Ty děti se rádi sdružují. Jo, a pomáhají obci, jak už jsem zmiňovala, kliďme svět, kliďme Česko, jo, kolem řeky šli, tady kolem mluvili, na hřišti poklízeli, jo, a sami vidí takovou aktivitu prostě, že téměř každý víkend se něco koná, jo, něco mají, jezdí na soutěže, v Sedlici byli, Písku na Střelnici jezdí, jo, prostě fungujou, mají zájem se sdružovat, jo. Takže za ně jsme rádi, určitě. Jsou tam i menší děti. Já ještě dál budu pokračovat a já pořád koukám tamhle na ty hodiny a oni už se asi zastavili. No, kolik je? 5 minut. 36. 36, takže asi upíte, dojezte, okna zase čekají jinde. Čau. Tak já vás vítám teda na sádkách Krajského školního hospodářství, no když to má být rychlostí, tak já jenom trošku představím firmu, nějakou spolupráci s obcí, jak to tady je teda, jo. Takže Krajské školní hospodářství, jsme poměrně mladá organizace, vznikli jsme v roce 2014 spojením školního rybářství Protivín a školního Polesí Hůrka a Vimperk. Naším zřizovatelem je Jihočeský kraj, jsme teda příspěvková organizace. Naším hlavním předmětem činnosti je praktická výuka žáků, jak pro lesnickou školu, tak pro rybářskou teda. My teda to přenechám asi jako Polesí Hůrka, Polesí Vimperk, to vás asi moc nebude zajímat, to tady nevidíte. Ale nicméně... Rybáři si připravili pro vás pohoštění, jo? To školní rybářství Protivín má nějakých 14 hektarů rybníků, je to celkem nějakých 236 rybníků. Máme 3 výrobní střediska, Netolice, Protivín, Strakonice. Přeskočíme teda všecko ostatní, půjdeme rovnou na ty Strakonice. Středisko Strakonice má 415 hektarů, je to kolem 50 rybníků. Z těch 50 rybníků, abyste měli představu, tak tady, co se nachází na území obce Čejetice, Mladějovice, asi jsou to ty dvě Sudoměř, vlastně katastrální území. Tady je to 15 rybníků, je to nějakých 150 hektarů, takže je to skoro půlka střediska se nachází v této oblasti. Plán výroby nebo výroba ryb je kolem 2000 metráků,
z toho nějakých 90% tvoří kapr, zbytek jsou vedlejší druhy ryb, amur, tolstolbik, candáč, tika, lín. Já bych za obec chtěla říct, že doopravdy ta spolupráce opět funguje dobře. My máme také své vlastní rybníky a krajské školní rybářství nám poskytuje poradenství a bereme si od nich násady a prostě fungujeme. Když máme nějakou závadu na našem rybníku, zavolám panu Zoubkovi a vždycky se poradíme. Bych k tomuhle samozřejmě došel, já jsem chtěl navázat na to, že máme tu 9 zaměstnanců, z toho teda jenom pro představu 5 zaměstnanců je tady z obce, jako jo, takže větší půlka zase prostě tady má plus. Když to vezmu tu spolupráci, samozřejmě oblast rybářství, to říkala paní starostka, vezmu to oblast vlastně takový ty administrativy, kdy vlastně my žádáme o různé povolování, že jo, výjimky ze zákona, takovýhle věci. Musím říct, naše firma se rozkládá na 5 okresech a já, jelikož vlastně zastupuju celou tu rybářskou výrobu, tady s těma úřadama mám dost co začinění a řekl bych, že obec Čejetice, nebudu říkat, že jsou nejlepší, ale jsou opravdu jedni z nejlepších, co se týče této administrativy. Ne, protože jsme já to nemůžu zase. A samozřejmě je tu i ta další stránka, že jo, viděli jste ty kulturní památky, které tady jsou okolo toho Žižky, že jo, vlastně obec má pronajatý vlastně ty cesty, na kterých jsou ty cyklostezky, jo, je to náš majetek, takže to jsou takový ty 3 okruhy té spolupráce. A to zpracování těch ryb do jaký míry, jako to zpracovávat, jako do konečného? No helejte, tohle to teda je speciálně pro vás, jo, jinak jako to, ale máme tam ukázáno vlastně de facto filet, půlka, jsme schopni to připravit na porce, jo. Samozřejmě hlavně to funguje pro žáky, jo. Není to pro nás výdělečná činnost, těch zpracování je tu poměrně dost v okolí a hlavně já bych řekl, že tady ta řeka Otava je rájem těch rybářů, takže prostě ty lidi tady z toho okolí nemají takový zájem o tu zpracovanou rybu. Řeknu, možná i jsme čekali, že bude větší, ale prostě je to tak. Takže víceméně pro nás to jede na Vánoce, to zájem je a jinak přes to léto je to prostě minimálně všude. Pane Zoubku, my si moc omlouváme, že jsme to takhle zkrátili. Měli jsme tady připravenou další prezentaci. Určitě tady ještě i s těma objektama. Ale doopravdy... když tak misky přiveze. Ale tohle neděláme standardně, jo? To je fakt pro vás. To bylo pro vás. Jak říkám, teda zásluhou tady obce máme doopravdy pěkné zázemí, jak i materiálně. Vidíte, že tadyhle jak nahoře, tak dole, tak máme všechno úplně nové. A musím zmínit, že v srpnu budeme zateplovat. Ano, a v srpnu se budeme... Jo, bude se mateřská školka zateplovat, takže bude jako nová, že jo? Ty vnitřky jsou krásně udržované, i když je to stará budova, protože má to taky samozřejmě historii, když tady spadnul most, po kterém pojedete, pravděpodobně na Štěkeň pojedete, v 57. roce, tak tady oni si udělali zázemí pro tu stavbu, jo, a obec toho potom využila a udělala z toho mateřskou školku. Tady máme zase teda pro dětičky z 2. třídy třídu, s tím, že opět tadyhle máme všechno zrekonstruováno. A zde je zapsáno vlastně 24 dětí a dětičky byly minulý týden na výletě, ale tento týden mají výchovné rodina, takže už tady probíhá. Musím říct, že školka nám pomáhá. Krásný prostory. Když máme Den matek, školka připraví půlhodinový program. Vlastně i v tom minulém roce, že jo, jsem prezentovala při akci Vesnice roku, jo, kdy taky připravila hezký program. Jo, teď tady byl braný závod na hřišti, bylo to propojení i se školkou, jo. Takže doopravdy fungujeme bez problémů.